Čest lidi, tam z u nového videa a dneska to bude další díl 5 věcí z AliExpressu. Dneska to budou věci ke kamerce a jdeme na to. Jako první věc, tady máme čtečku karet, která je superová, protože můžete dát rovnou do mobilu a nebo do počítače. A mám tady nahoře ještě kameru, to vidíte, akorát nevím kam tam jsem. A to je dobrý, protože nikdy se to nechce připojit úplně k počítači kamerka a nebo k mobilu, to je přes aplikace a tohle je možná i rychlejší, takže je superová. A cena stojí to 1,93 euro, což není moc a funguje to. A můžete tam dát i velké karty a microSD karty, takže super a jdeme na další věc. Další věc, co tady máme, je plovák do vody. Ten se hodí vždycky, když to nechcete utopit, protože mám to také nadnáší kamerku a ten stál 1,12 euro, což je extrémně málo. A přišel tady k tomu ještě byl takovýhle popruh, který si dáte na ruku, aby vám to ještě nespadlo, abyste to ještě víc chránili. Ale tady máte takhle šroub. Ten už přišel i k tomu, takže také to přišlo celý a stál to nějakých 30 korun, což je fakt superový. A jdeme na další gadget. Další věc je tento tripod, který můžete použít i na mobil, prostě klasicky, já už jeden mám, ale byl na jsem si nový, protože tam ten už měl větej takový šroub prostě vošupaný, takže jsem sobě dal novej a hodí se to, můžete to připevnit na větev, na zábrlí, prostě na cokoliv a je to fakt super. A má to také právě tady, takhle se má kloub, takže si to můžete nastavit, jak chcete, takhle i dolů třeba, nebo to, a tohle teda na mobil a na to pak dáte také na kamerku, tady je normálně, je takhle tady normální šroub jako na stativu a na to našroubujete takový držák, který asi ten mám na kamerce, chvíli počkejte a pro něj dojdu. Takže už jsem si pro něj došel a už to mám nasazený rovnou na tom a je to takovýhle držák, který normálně takhle přišroubujete na to a jakože takhle se to hodí a já jsem si to objednával ještě s tím, ale to mi nepřišlo, ale to nevadí zatím, tenhle ten mám, ten je u každý kamerky. A takhle se vám to pak stojí a postavíte si to na strom nebo přiděláte a takhle se teda tak si to můžete uhejbat. Takže je to super a jdeme na další věc. Další věc je držák na hlavu, který se hodí, když jsem ještě ani jednou nevyšel na orienták. Teď je orienták a uvidíme, jestli poběžím s kamerkou nebo ne. Ale uvidím. A tenhle ten stál 2,05, což je taky nějakých 50 korun. Jedině jsem, že ta značka, to nevadí, jako to přežiju. A nebyl k tomu šroub, ale tak ty šrouby jsou všechny kompatibilní, takže to je úplně v pohodě. A takhle vevnitř je taková tavná pistole, on to ukáže tady. Taková tavná pistole, nebo něco, aby se vám to asi nekouzal po hlavě, nebo něco, můžete si to i štelovat, takže je to super. A jdeme na poslední věc. Další věc, co tady mám, tak je držák na hruď, který je na mě trošku malej, no ale když si ho dám na největší, tak ho obleču. A akorát na obrázkách bylo, tady sem, patří tohle, nic takového dle. A bylo to na obrázkách, že to u toho bude, ale nebylo. Ale u každé kamerky to většinou je, takže to vemete a normálně to tam zasunete. Ještě tady u týmy je taková pojistka, aby to fakt držel. A takže takhle stoje. Tady máte normální šroub a přiděláte tam zase kamerku. A jakože využití to má třeba, mě napadlo, že budu asi točit další vaření, že bych to použil jako druhou kameru. A myslím si, že by to mohlo být lepší, než mít tam prostě kameru postavenou na tom. Takže těšte se na další vaření. Uvidím, kdy tohle vyjde, ale tak. A tohle se stálo 3,25 eur, což je kolem nějakých 80 korun, což je taky super. Akorát je škoda, že k tomu teda nebyl tenhle držák, ale tak u té kamerky mi to bylo, takže to je v pohodě. Takže myslím si, že ještě vám ukážu porovnání těch pravých věcí oproti těm z AliExpressu, takže jdem na to. Takže mám tady porovnání. Tohle je z AliExpressu, k tomu nepřijde tohle, ale tady je z obchodu od Niceboy. Že já mám k tomu takováhle taštička, která se hodí, je taková jakože takový nepříjemný plast. A tady vám k tomu přijde rovnou i takováhle konstrukce, kterou můžete také ohejbat. A můžete ji také ohejbat prostě do stran, což je zase dobrý. Tohle se u toho mělo být, nebo podle obrázku, ale tak oni těm obrázku nemůžete věřit. A je to všechno tady.
na křížové šrouby. A tím to, že utáhnete a tady nevím, jestli šroubu toho bylo ani už. Jo, byl prý. A prostě jsem zase přijal té kamerku a máte ji sice dál, že jo? Pak ji máte takhle daleko, oproti tomuhle. Takže to jako nevadí, ale možná je to i lepší, nevím. Ale je to stejně velký, tak ono to vypadá skoro úplně stejně, no tohle je taky víc lesklý, no, nebo úplně lesklý. A tohle asi lesklejší. Jinak materiál, ten pocit je úplně stejný. Tak Petr, chce něco vám říct tady? Takže, zdravím. Jediné, co jsem si všiml, tak je to takový, mi se zdá tady takový mohutnější než tady to, když se koukneš. Ne, nevím, jsem slyšel. Ne, mi se to prostě zdá takový mohutnější tady to, ale hlavně. Jo, jako ty pásky. No, mi se tady takový. No, možná, nevím. Takový to, ale hlavně, co je na tady tom dobrý, že to je na ty kříže, že to prostě není takový, že byste tady všude měli ty šrouby. A prostě hlavně je dobrý, že jo, to jsem na tom na dovolený, že on se s tím takem prostě hejbe. Když což to máte dobrý, mít no. Uvolněný, tak jsem takhle já, vždycky jsem takhle s tím hejbal, když jsem jakoby kamerkou natáčel a jsem se takhle hejbal, takže to je strašná výhoda. Jako tenhle je dobrý, no možná se můžu objednat, on taky zná AliExpress, protože stojí pár korun, jo. Tady ten byl za 600. Jo, tohle stojí 600, tohle 80 korun. Tak trochu rozdíl tam je, jo. A tak jdeme k dalšímu porovnání. Další věc jsou držáky na hlavu, který mi přijel taky stejně, no a tady mám snouhu, což je to, a tady taky zakulacený, a to mám hranatý. A tady jsou prej taky jakože odvětrávací díry, jsou na obou dvou, jsou takovýhle čtverce, a to asi na odvětrávání, protože ono to je taková plocha, aby se vám to nepotilo. Jinak zevnitř to je stejný, taky tady je takový polyester nebo molitán, takový tvrdý docela. A ta tam na pistole nebo na style, vypadá to stejně. No a tenhle sen stál 700, nechápu, proč je dražší teda než ten na hruď. A tenhle sen stál teď nevím kolik pajdu nebo nějak tak, takže asi jdeme k další věci. Další věcí, nebo i poslední, protože nic jiného už tady nemáme stejného s Petrem, tak je plovák. Já to mám tak jen z hladký a Petr tam má takovou jakože strukturu, což mě třeba, já jsem zvyklý na tenhle, no mně tohle přijde takový to, ale ono se na to zvykne, ono ten pocit je takový podobný. A ten stál asi 350 a ten stál 30. Takže tohle je 10,5krát dražší třeba. Ale pocit je takový stejný, taky mi k tomu přišel ten provázek a šroub, jako má Petr. Akorát já tu sponku nemám tak jakože dobrou, tady tuhle. A Petr má větší o něco. Ale porovnání mi to přijde takový podobný, jenomže to má jinou strukturu, to Petrovo, a barvu trošku, já mám tmavší. Ale jinak je to taky dost stejný. Tak, jdeme k závěru videa. Ale pro tohle video bylo video dalších 5 věcí z AliExpressu, by to bylo všechno. Měli jste jedničku, dvojku, tohle byla trojka, i když v tuhle dobu ještě ani dvojka nevyšla a už jsem ji točil hodně dávno. Ale tak, já jsem měl videa různý, já jich mám ještě dost. Takže jsem si řekl, natočím to, mám čas a tak. Lajkujte, komentujte, odebírejte, sdílejte a zatím čus!